Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, jakou výši finanční, vojenské a humanitární pomoci měla Ukrajina dostat od začátku války od mezinárodního společenství. Úplně přesná částka se velmi těžko stanovuje, protože pomoc Ukrajině není pouze o financích. Jde také o poskytnutí humanitární pomoci, garancí, úvěrů a dalších projektů. Je to v řadě aktivit Evropské unie a jiných států světa. A navíc řada dohod prošla přes tajnou dohodu. Pojďme si rozkrýt údaje, které se dají veřejně dohledat. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď. Začínáme. Tady vpravo najdeš kasičku, kterou budu po celé video postupně plnit. S částkami mi hodně pomáhala umělá inteligence. Z jakých článků čerpala, ti dávám do popisku. Válka na Ukrajině začala v únoru 2022, od té doby do srpna 2023 činila celková mezinárodní pomoc přes 170 miliard eur. Hlavní přispěvatelé byly Spojené státy americké, které poskytly vojenskou pomoc v hodnotě 44 miliard eur. Německo přispělo vojenskou pomocí za 17 miliard eur a Evropská unie dala celkem 87 miliard eur. Tato částka zahrnovala makrofinanční pomoc pro podporu státního rozpočtu, vojenskou pomoc, humanitární pomoc a pro financování infrastruktury, zemědělství a energetiky. Státy G7 významně přispěly k vojenské pomoci Ukrajině i hned po začátku konfliktu. Další podpora byla domluvená na summitu v roce 2023 v Japonsku, a to ve výši přes 150 milionů dolarů. Jde o celkovou částku zahrnující všechny oblasti podpory včetně půjček, vojenské pomoci a humanitárních darů od roku 2023. Pro Ukrajinu je právě podpora od G7 zcela klíčová. Dodávají především raketové systémy, dělostřelectvo, tanky, systémy protivzdušné obrany, munici, obranné techniky, výcvik a vojenský materiál. A pak je tu ještě NATO Trust Funds. Do konce roku 2023 bylo vyčleněno na obranu a rekonstrukci přes 400 milionů dolarů. Jde především o zajištění vojenské mobility, zdravotní pomoci, odminování, výcvik a obnovu infrastruktury zničené válkou. Od srpna 2023 darovaly Spojené státy do letošního února celkem 119 miliard dolarů a Evropská unie přes 28 miliard eur ve formě úvěrů a grantů. Do konce roku 2027 navrhuje ještě další pomoc. Pojďme si rozebrat, co to všechno znamená v praxi. Jde o menší část pomoci ve formě grantů, což jsou nevratné finanční dary. Tyto peníze pocházejí z rozpočtu Evropské unie, který je financován členskými státy. Ukrajina je může použít na humanitární pomoc, rekonstrukci infrastruktury, podporu armády či provoz státní správy a nemusí je vracet. Většina této částky byla poskytnuta jako úvěry, což znamená, že Ukrajina tyto peníze musí v budoucnu splatit. Tyto úvěry poskytla především Evropská komise, která si na finančních trzích půjčila peníze jménem Unie a následně je poskytla Ukrajině. Peníze tedy technicky pocházejí od investorů, kteří nakoupili dluhopisy Unie. Sem ještě vložím vsuvku, mrkni i na moje druhé video, které je o nejmocnější ženě Evropy. Dávám ti ho dolů do popisku. Snad mi YouTube i tohle video nezablokuje. Evropská unie neposkytuje peníze Ukrajině přímo ze svých rezerv, ale využívá kombinaci různých finančních nástrojů. Hlavní mechanismus pro úvěry Ukrajině je tzv. Makrofinanční pomoc. Jak jsem před chvílí zmínil, Unie si půjčuje na finančních trzích a Ukrajině poskytuje tyto půjčené peníze jako dlouhodobé půjčky s velmi nízkými úroky. Tyto úvěry jsou částečně garantované rozpočtem Unie. To sice snižuje riziko pro investory, ale tím, že do těchto fondů přispívají členské státy, částečně ručí za splácení ze strany Ukrajiny. Za chvíli ti řeknu, co se stane, pokud Ukrajina nebude moct splácet své závazky. Tento fond má až do konce roku 2027 rozpočet 17 miliard eur a přispívají do něho všechny členské státy Unie, větší státy dávají víc. Financuje se primárně vojenská pomoc jako zbraně, výcvik a obranné vybavení pro třetí země mimo Unii, především v krizových oblastech, jako je teď Ukrajina. O použití peněz rozhoduje jednomyslně Rada Evropské unie, která řeší krom jiného zahraniční a bezpečnostní politiku Unie a uzavírá dohody mezi Unií a dalšími zeměmi a organizacemi. Plánuje se využití výnosů z ruských peněz v evropských bankách. Za pár minut ti řeknu, kolik už Ukrajině ostatní země mimo Unii vyplatily ze zmrazených ruských aktiv. Splácení těchto úvěrů bude probíhat dlouhodobě a pro Ukrajinu za výhodných podmínek.
například s nízkými úroky, nízkou samotnou splátkou rozloženou na velmi dlouhou dobu, například 10 až 35 let, a také s odkladem začátku splácení na několik let po skončení války. A část splátek mohou pokrýt i budoucí výnosy ze zmrazených ruských aktiv. Toto přímo samotná Unie nevylučuje, že některé půjčky nakonec nebudou muset být splaceny, podobně jako u některých jiných krizových úvěrů v minulosti. Musí se k tomu shodnout Unie a členské státy. Toto obvykle probíhá jako politické vyjednávání, kdy různé členské státy bojují za určitou věc a nabídnou ostatním státům ústupky, pokud souhlasí s jejich návrhem. V praxi to znamená, že Ukrajina fakticky dostala peníze ihned. Financování je koncipováno tak, aby pomohlo Ukrajině udržet ekonomiku během války a následně ji postavit na nohy. Pro členské státy to znamená, že jejich příspěvky do rozpočtu Unie pomáhají Ukrajině buď přímo pomocí grantů, nebo nepřímo pomocí krytí rizik z úvěrů. Z toho ale plynou pro samotné státy rizika. To ve výsledku znamená, že členské státy Unie poskytují záruky Unie na úvěry. A pokud Ukrajina nebude schopna splácet své závazky, členské státy Unie mohou převzít část tohoto rizika a zajistit, že věřitelé dostanou své peníze zpět. Tímto způsobem se sice snižuje riziko pro investory a zajišťuje se pokračující financování Ukrajiny, ale pak ve finále hrozí, že veškeré dluhy Ukrajiny zaplatí z peněženek daňoví poplatníci v celé Evropské unii. Právě toto rozhodnutí blokovaly některé státy Unie, například Maďarsko nebo Slovensko. Po celém světě se nachází řada movitého i nemovitého majetku, které jednotlivé státy postupně zmrazovaly osobám a firmám, které se ocitly na ruském sankčním seznamu. Z výnosů pak poskytovaly půjčky a granty přímo Ukrajině, která tak získala přibližně 39 miliard eur, včetně půjček. A další prostředky mohou být poskytnuty i v budoucnu. Tady máš přehled, kolik poskytla Unie, kolik Spojené státy a teď nejaktuálněji tento měsíc, kolik poskytlo Spojené království na podporu obranných schopností. Celková částka od mezinárodního společenství tak mohla být přes 400 miliard eur. Pro představu to vychází přes 10 bilionů korun. Tato částka by vystačila České republice na více jak 4 roky. Do konce roku 2024 pomohla Česká republika částkou přes 9 miliard eur a na humanitární pomoc uprchlíkům dala přibližně 2,5 miliardy eur. Do republiky celkem přijala 360 000 osob a tito uprchlíci vrátili do českého státního rozpočtu na odvodech a daních celkem přes 55 miliard korun. Evropská unie pak vyplatila Česku finanční kompenzace za vojenskou pomoc poskytnutou Ukrajině přibližně 730 milionů korun. Umělá inteligence mi na dotaz, kolik peněz vyplatila Ukrajina přímo České republice, odpověděla: Nemám informace o žádných přímých finančních platbách od ukrajinské vlády České republice od začátku války v únoru 2022. Vztahy mezi státy v této době byly charakterizovány spíše českou podporou Ukrajině, zahrnující vojenskou pomoc, humanitární podporu a přijetí uprchlíků. Obnova Ukrajiny po skončení konfliktu představuje obrovský úkol, do kterého se zapojí mnoho států, mezinárodních institucí a soukromých firem. Přesný podíl jednotlivých aktérů na tomto procesu se stále formuje, ale již nyní je patrné, že významnou roli bude hrát Evropská banka pro obnovu a rozvoj, která plánuje v roce 2025 investice ve výši minimálně 1,5 miliardy eur do energetiky a infrastruktury. Mnoho zemí už teď poskytuje finanční a materiální pomoc na obnovu Ukrajiny. Například české firmy se s podporou vlády aktivně zapojují do obnovy energetické infrastruktury Ukrajiny a většina českých i zahraničních firm projevily zájem o účast na celém území. Podle průzkumu České hospodářské komory se o spolupráci na obnově Ukrajiny přihlásilo 103 firem z různých odvětví, přičemž každá šestá obdržela nabídku z Ukrajiny. V řadě diskuzích na netu i na sítích kolují informace a procenta, kolik přesně ze všech darovaných peněz skončilo v kapsách ukrajinských politiků a jak moc si teď všichni polepšili. Toto jsem se také snažil dohledat a zde jsou výsledky, které mi umělá inteligence sesumírovala. Přesná částka z pronevěřených peněz na Ukrajině od začátku války není veřejně dostupná. Nicméně korupce zůstává významným problémem i během konfliktu. Například v lednu 2025 byl hlavní psychiatr ukrajinské armády Oleg Drus zatčen pro podezření z přijetí úplatků ve výši $1 milionu za vydávání falešných osvobození od vojenské služby. V říjnu 2024 rezignoval generální prokurátor Ukrajiny Andrej Kostin kvůli skandálu zahrnujícímu úplatky za vyhýbání se vojenské službě, do kterého bylo zapojeno
odhaleno několik státních úředníků. Ukrajinská vláda podniká kroky k boji proti korupci, včetně zavedení odměn pro oznamovatele korupce. V říjnu 2024 obdrželi podnikatel Jevhen Ševčenko a úředník ministerstva obrany významné finanční odměny za odhalení úplatkářství, což byly první státní odměny tohoto druhu. Slovenský premiér Robert Fico tvrdí, že mu ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský nabídl úplatek ve výši 500 milionů eur z ruských aktiv výměnou za podporu členství Ukrajiny v NATO. Novinky se odkazují na článek deníku Politico s tím, že údajná nabídka měla být vyřčena ke konci roku 2024 za zavřenými dveřmi během summitu v Bruselu, kterého se oba politici zúčastnili. Přestože přesné údaje o rozsahu zpronevěr na Ukrajině nejsou k dispozici, různé veřejné případy naznačují pokračující výzvy v oblasti korupce na Ukrajině během válečného období. A co si myslíš ty? Kdo získá největší podíl na obnovu země? Jaký máš názor na rozdělování peněz Ukrajině? A myslíš, že někdy vůbec skončí válka na Ukrajině? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Koukni i na další fakta v tomto playlistu, například na nejvíc špinavé město na světě, nebo jak si čínský režim kupuje Afriku. A jednou za měsíc vydávám videa, která jsou víc do hloubky.